Děkuji paní náměstkyni za příspěvek a jak jsem slíbila, teď bude debata věnovaná příspěvku paní náměstkyně, to znamená Ministerstvo pro místní rozvoj. Prosím. Dobrý den, jmenuji se Milan Damohorský, jsem proděkan právnické fakulty, učím tam taky právo životního prostředí. Já bych chtěl reagovat nejen na něco z toho, co řekla paní náměstkyně, ale i obecně, co tu zaznělo v tom širším kontextu. V první řadě mluvit tady o rekodifikaci je nesmysl, protože kodifikace je něco, co je kód, tady kodex, zákoník. Toto není žádný zákoník. Zákoník to nemáte v názvu. Když by to byl trestní zákoník, občanský zákoník, hrajeme si na něco, co není pravdou. Říkejme tomu nový stavební právo nebo nový stavební zákon. Jo? To je potřeba pojmenovat věci s pravým směrem. Pokud se týká toho, že je představa, že se teda to všechno zdvihne tím, že budou kvalitnější úředníci, tak nebudou. Máme určitý počet úředníků, ať už stavebních, právníků a tak dále, ty jsou ve státní správě, nebo spíš ty přenesené působnosti. Nevím, jestli jste si dělali rozbory, kolik přetáhnete z ty přenesené působnosti do státní služby. Upozorňuji na tom, že ty tabulky jsou velmi různý a že rozdíly tam jsou 10 000 na měsíc na jednoho úředníka, takže to je dost velký problém jako takovej. Pokud tady zazněl ten světový žebříček, jsme na 160. já nevím kolikátým místě, tak je to podle mě velmi problémové, protože jsou státy, které v tom žebříčku jsou, ale žádný správní nebo teda stavební řízení nemají, Burkiny, Faso a další, takže samozřejmě tam to může být jenom třeba pro hlavní město nebo pro část státu a jinde není vůbec nic, takže je to velice problémový. My máme samozřejmě řízení, které jsou nula, protože máme černý stavby vedle toho, který legalizujeme, takže to je podle mě velice, velice jako plitká argumentace. Mohu poprosit o dotaz, jestli paní náměstkyně musí zapět minut? Jo, to musí jenom dotazy. No jednoduše, prosím. Tak potom dám jenom jediný dotaz, jestli paní náměstkyně vám není trapno a nechcete zahájit nový návrh nového stavebního zákona, když máte 5 000 připomínek, 300, já nevím, jste řekla 30 zásadních a tak dále. V slušné společnosti, že takovejhle veliký odpor, tak se začíná na novo. Tak, pardon, paní náměstkyně, já jenom poprosím ještě o nějakou kulturu té debaty, jestli by to tak mohlo být. Děkuji mnohokrát. No, položil jsem otázku, jestli mi není stydno, tak já vám odpovím, že mi stydno není. Dobře. Že mi stydno není a to, že přišlo 5 000 připomínek, neznamená, že v rámci všech 5 000 nebo těch 5 000 připomínek připomínková místa odmítala zákon jako celek. To vypořádání na pracovní úrovni těch 3 měsíců bylo intenzivní a s připomínkovými místy bylo korektní. Tak další dotaz, paní magistra Kolínská a pak tam vzadu. Ano, a tady. Já jsem se paní náměstkyně chtěla zeptat, protože myslím, že ta vaše prezentace potvrdila, že ten návrh podstatně změnil. Proč nebylo v souladu s legislativními pravidly vlády vyhlášeno opakované meziresortní připomínkové řízení? Tak na to vám také umím odpovědět. Je pravda, že z řady připomínkových míst přišly tyto připomínky, že ten zákon doznal podstatných změn a že tedy v souladu s legislativními pravidly vlády by mělo proběhnout nové připomínkové řízení. A to, že nové připomínkové řízení neproběhlo, bylo, já to řeknu na rovinu, politické rozhodnutí naší paní ministryně. Nicméně připomínková místa minimálně dvakrát dostávali na pracovní úrovni upravený zákon tak, jak doznával průběžně změn. Děkuji, dotaz vzadu a poprosím pána, jestli by přišel k mikrofonu. Hezký den, mé jméno je Stanislav Polčák, jsem předsedou Sdružení místních samospráv České republiky. My jsme uplatnili několik v rámci připomínkového řízení několik zásadních rozporů. Můj dotaz je dvojího charakteru. Za prvé, já se taky budu ptát na ty úředníky, protože pokud se zruší 710 stavebních úřadů, respektive z těch 710 v té první instanci, tedy zůstane nějakých 220 plus dalších asi 60 výběrově, jak předpokládáte, že dojde k posílení, kapacitnímu posílení, personálnímu posílení těch vybraných stavebních úřadů v té první stupni, kde zůstanou teda na přenesené působnosti? Protože my jsme dělali průzkum mezi úředníky stavebních úřadů a z nich tedy 85% nepředpokládá, že by přecházelo na jiné tedy stavební úřady, které tedy zůstanou v rámci toho prvního stupně v té přenesené působnosti. Takže to je můj první dotaz, jak se tedy naplní
naplní ty kapacity v těch vyvolených 200, možná 80 stavebních úřadů přenesené působnosti. Já tedy lituji té dohody, která byla učiněna na úrovni pana premiéra, protože si myslím, že z toho zákona se stal ještě větší kočkopes. A na druhou stranu musím říct, že vypořádání připomínek ze strany MMR pokládáme za korektní. Vypořádávali jsme je relativně dlouho, volali jsme taky po opakovaném připomínkovém řízení, respektive po celé nové rekodifikaci, nebo nemůžeme to nazvat asi rekodifikací. Ale dobře, a ještě druhý dotaz. Jak bude zabezpečeno skutečně důkladné územní pokrytí v té zejména teda v té přenesené působnosti. Z těch 710 stavebních úřadů je prostě zrušena vlastně větší skoro 70%. A ta možnost dodatečného zřízení stavebního úřadu prostřednictvím té vyhlášky, to my pokládáme za nedostatečné. Tam jsme třeba rovněž měli připomínku, takže toto je můj druhý dotaz. Děkuji za odpovězení, paní náměstkyně. Já začnu tím druhým dotazem. Ze zákona stavebním úřadem budou úřady obcí s rozšířenou působností plus vyhláškou a řešilo se, jestli ministerstvo vnitra nebo nejvyšší stavební úřad. Vyhláškou budou moci být stanoveny stavebním úřadem i další úřady obcí, buď na dvojkových nebo jedničkových obcích, pokud splní jedno z kritérií, která budou stanovena v zákoně. Ta kritéria v zákoně stanovena jsou, a ta kritéria je územní obvod minimálně 10 000 obyvatel, dostupnost pro občany půl hodiny, kterou jsme přepočítali na 35 kilometrů, vytíženost stavebního úřadu z té agendy, kterou vykonával poslední rok, a čtvrtá naše podmínka je, aby to nebyl takzvaný jednohlavový stavební úřad, to znamená, aby to byly stavební úřady, kde budou minimálně 4 úředníci vykonávat tuto agendu na plný úvazek. Takže to je odpověď na tu druhou otázku. Takže s účinností stavebního zákona vznikne jenom těch 202 nebo kolik je to stavebních úřadů. Ty další stavební úřady by byly stanoveny vyhláškou až tedy po účinnosti stavebního zákona nejvyšším stavebním úřadem. A k té první otázce, pane předsedo, já vám na ní neumím odpovědět, protože ty úředníci budou stejně jako jsou to dnes zaměstnanci těch obcí a já se obávám, že tam vám ministerstvo pro místní rozvoj asi moc pomoci nemůže, že jo? Kdyby to byli státní úředníci, kdyby to zůstalo tak, jak to bylo navrhováno, že teda od zhora až dolů to bude státní stavební správa, tak ano, ale nesou to zaměstnanci obcí nebo úřadu obcí a pokud ta institucionální změna zůstane takto, tak to i nadále budou zaměstnanci úřadu obcí. Já myslím, že to je samozřejmě jasné, ale my potřebujeme vědět, jak je tedy do těch vyvolených stavebních úřadech, které ty stavební úředníky dostanete. Prostě jak pomůžete těm obcím, aby ty personální navýšené kapacity, které budou nespochybně nutné a vyžadovat si, protože to území, které bude obhospodařovat ten stavební úřad, bude nepochybně daleko větší, tak jak tam tyto úředníky, prosím, pomůžete obcím dostat? Tak jak ministerstvo pomůže obcím ty úředníky dostat, když si obce prosadili, že chtějí rozhodovat přenesené působnosti, ten dotaz je maličko nelogický. Třeba ministerstvo pomůže tím, že pomůže s tím vybavením pro to, aby tady celý ten proces u toho stavebního úřadu, i když bude rozhodovat přenesené působnosti, mohl být plně digitalizován a elektronizován. Aby si každá obec nemusela dělat třeba veřejnou zakázku na IT vybavení. Pan inženýr, prosím. Dobré odpoledne, Ladislav Kos, senátor za hnutí pro Prahu 11. Já jsem se na politickou dráhu dostal prostřednictvím svého působení ve spolcích a proto moje otázka míří tam. Když byla před 2 či 3 lety novela stavebního zákona, paní ministryně Šlechtová argumentovala vyřazení spolku s účastí v řízeních tím, že zájmy občanů hájí obec,
Já ze své praxe mám mnoho zkušeností, že zájmy občanů obec v mnoha případech nehájí, a proto jsem přivítal, že v původním návrhu toho nového stavebního zákona byla opět navrácena účast spolku za určitých podmínek do územních stavebních řízení. Nicméně v té poslední variantě tahle ta věc z toho zákonu nějak vysublimovala. Tak se chci zeptat, kdo zařídil tuhle tu vysublimaci účasti spolku v řízení. Děkuji. Tak já na tu první větu, když se podíváte do dnes platného stavebního zákona, tak obec je účastníkem každého územního řízení a může uplatňovat námitky právě v zájmu občanů. Takže je to zákonná povinnost těch, těch obcí. Ano, jsem se na to dneska dívala, že tedy ten paragraf. A jinak to, že byl změněn paragraf 70 odstavec 3 zákona o ochraně přírody a krajiny, to nebyl vládní návrh, to byl pozměňovací návrh schválený v poslanecké sněmovně, takže jako nevím, jako jestli paní ministryně Šlechtová ho zrovna obhajovala tímto způsobem, protože to její návrh, nebyl. A to, že dnes ten paragraf 70 se nemění, já to nevím a omlouvám se, teda vím, že se nemění, ale jak té změně došlo, mám teď neumím opravdu odpověď, protože se mi to nepodařilo během dne zjistit. Ale zjistím a dám vám vědět. Omlouvám se za to. Tušila jsem, že to tady padne, ale protože jsem od rána měla den jak hodně divoký a náročný, takže se mi to nepodařilo zjistit, ale určitě to zjistím a dám vám vědět, jo? Dobře. Pardon, další dotaz, jestli dovolíte, tady dáma byla první, potom paní. Dobrý den, paní náměstkyně, moje jméno je Beata Vinklárková, v tuto chvíli zastupuji Moravskoslezský kraj. Já bych jenom krátce okomentovala právě to projednávání rozporu s kraji, jednak bych připomněla, že probíhalo na třikrát překládaný termín v době nouzového stavu videokonferenčně, těch připravených rozporů bylo celkem 908 se všemi kraji. A při začátku té videokonference zazněla informace, že krajům k tomuto jednání nebylo poskytnuto vaše vypořádání v celku, nebo některé kraje své vypořádání nedostaly. Současně v prosinci, kdy jste předložili první znění paragrafové stavebního zákona, tak nebyly vypořádány všechny připomínky, kdy územní plánování a vypořádání k územnímu plánování dorazilo ve verzi až 3. dubna. Kdy už ten zákon doznal významných změn. Znovu kraje k tomuto znění uplatnili velkou řadu připomínek, jejichž vypořádání jsme doposavat neviděli. Tedy já se jenom ptám, a tam směřuje moje jednoduchá otázka, předpokládám, že se nemýlím, jak si v předpokladu, jaká odpověď bude. To vypořádání těch uplatněných připomínek krajů už probíhat nebude. Ano, nebude, protože kraje to odmítly. A já na začátku té videokonference jsem vysvětlovala, co ta tabulka obsahuje, které připomínky obsahuje, že ten návrh, který byl rozeslán někdy 18. února nebo března nebo kdy, co to bylo za návrh, také jsem odůvodňovala, proč je to bez části územního plánování. Takže já se domnívám, že jsem to na začátku videokonference vše vysvětlila, a kraje odmítly vypořádávat. Já jsem byla připravena, že u té videokonference můžeme sedět 80 hodin. Kraje to odmítly. Prosím, dotaz. Navážu na předešlý dotaz, jestli účast spolku budete se pokoušet znovu obnovit, zařadit do textu? Když byla vypuštěna a neví se proč. A můžete se ještě prosím představit pro všechny ostatní, děkujeme. Inžírka Kotoučková, Ekoinfocentrum, Jihlava. Platí to, co jsem, jak jsem odpovídala panu senátorovi, že to opravdu nevím, proč na základě čeho, pravděpodobně na základě obdržených připomínek, ale nebudu teď tady spekulovat, proč. A říkala jsem panu senátorovi, že to zjistím a že mu zpětnou vazbu dám. Jestli mi na vás dáte spojení, ráda to zpětnou vazbu dám i vám. Předpokládám elektronickou.
Děkuji. Já jsem myslela, jestli máte šanci to tam navrátit nějak, jestli na tom budete pracovat, nebo jo, to, já jsem to prvé slyšela, ale chybí mi ta odpověď toho návratu, toho paragrafu. Kdo a zda je zájem? Prosím, dejte mi na vás spojení, pošlu vám maila, opravdu teď neumím. Jo? Teď bych spekulovala a něco bych si vymýšlela a to si myslím, že není správně. A omlouvám se, že jsem to opravdu nezvládla dneska zjistit. Prosím. Já bych jenom poprosila paní náměstkyně, jestli by nám to poslala třeba na výbor životního prostředí, aby to odpověď zveřejníme, aby to viděli všichni. Určitě o to bude zájem. Děkuji. To jsou pravděpodobně všechny dotazy na paní náměstkyni. Ještě jeden, tak prosím rychle, jestli můžete formulovat do mikrofonu. Děkujem. No, budu formulovat rychle. Chtěl bych se zeptat z pohledu vyhodnocení procedury RIA ex post a ex ante. Takže zpěte ex ante má být provedeno posouzení předtím, než je provedena novela a potom při vyhodnocení účinnosti novely má být provedeno vyhodnocení ex post. Tak bych se rád zeptal, jaká měřitelná kritéria ta novela bude mít, protože ta předchozí novela vedla naopak ke zhoršení pozice České republiky v žebříčku Světové banky. Takže ta předchozí novela z tohoto pohledu je absolutně neúspěšná, tak bych rád věděl, jaká kritéria teda jsou, abychom to pak mohli tedy na legislativní radě vlády případně aspoň připomínkovat. Děkuju. No, hovoříte o jaké novele hovoříte? Myslím tu novelu, v rámci které bylo přiděleno vyhodnocování souladu s územně plánovací dokumentací nadřízeným úřadům, to znamená, kdy vlastně z městských částí na Praze odchází posouzení souladu s územním plánem na magistrát a vedlo to v podstatě k zastavení posuzování stavebního územního řízení v Praze, takže to byla ta předchozí. Číslo zlevy vám neřeknu, ale spíš mi jde o ty kritéria, než o čísla těch zákonů. Jestli jsou teda nějaký konkrétní kritéria, co ten zákon má splnit, ta novela tato. Tak, pochopila jsem, vy hovoříte o závazném stanovisku orgánů územního plánování, které bylo začleněno do zákona poslední novelou, zákonem 225/2017, účinnost od 1. ledna 2018. Mnohokrát jsem vysvětlovala, proč tam toto závazné stanovisko začleněno bylo, že od 1. ledna 2018 je možno vést společná řízení pro téměř všechny druhy staveb a může do jednoho území dnes vstupovat 6 různých stavebních úřadů. A aby tedy to někdo skoordinoval, to koordinace je bezpodmínečně nutná, řeknu, černý Petr padl na úřady územního plánování. Já jsem tady teď představovala nový stavební zákon a tam se samozřejmě s žádným závazným stanoviskem úřadu územního plánování nepočítá a nebude takové závazné stanovisko. Děkuji. Prosím. Protože jsem měla s tím návrhem, já jsem tím tady začínala, vy jste tady nebyla, tak jsem připomínala, že jste to tehdy taky tak vehementně obhajovali. Musím říct, že tady nemám důvěru, takže řekne někdo, ten zákon byl špatný a špatně jsme ho připravili. Teď myslíte, který zákon? Poslední novela nebo tento? Velká novela z roku 2017, paní ministryně Šlechtová. Já si myslím, že poslední velká novela z roku 2017, já ten zákon nepovažuji za špatný. A já dnes kudy chodím, tak hovořím za předkladatele toho zákona. Já jsem, paní senátorko, my máme za sebou spoustu hodin diskuzí na téma závazné stanovisko úřadu územního plánování a já to tady znovu opakovat nebudu, ale myslím si, že nebo kudy chodím a tudy zjišťuji, tak ten institut toho společného řízení je využíván. A je využíván i těmi drobnými stavebníky pro ten rodinný dům s tou studnou a čistírnou odpadních vod, aby nemusel jít na dva stavební úřady s dvěma řízeními a jde pouze s jedním řízením a u jednoho stavebního úřadu. Nejezdí z dvojky na ORPčko a obráceně. Takže moje odpověď je, můj názor je ten, že poslední novela nebyla špatná. Prosím, další dotaz.
Já bych upřel pozornost trošku spíš k té současné úpravě. Možná v souvislosti s tou poslední diskutovanou otázkou, já chápu, když jsme měli nebo stále máme rozdělené územní a stavební řízení, že platil princip jedno v územním řízení, jedno území, jeden úřad, nebo jak jinak to lze koordinovat ta povolení, zatímco ve stavebním řízení jedna stavba, jeden úřad. Ale a vlastně byť za asi vysokou cenu, já bych si myslel, ale ta snaha, jak si udržet tu koordinaci využití území u jediného úřadu, tak se zrealizovala tím závazným stanoviskem. A mě teď jde spíš o to, jak to bude zajištěno dnes. Jestli teda po těch dílčích změnách původního návrhu, původního paragrafovaného znění zákona, dneska tedy bude to jediné povolení stavby vydávat v jediném území více úřadů, a to i s účinky, jak si toho územního rozhodnutí, tak jak bude zajištěna koordinace vztahů v území, jestliže do jediného území může vlastně umisťovat stavby více úřadů. Že jo? Máme tři, jak jste říkala, obecní úřady pro ty stavby místního významu, říkáme, byť to teda není legální pojem, krajské stavební úřady, eventuálně specializovaný stavební úřad. Čili máme tři úřady, které do jediného území budou umisťovat stavby. Jak tam ta koordinace bude zajištěna? Vzhledem k tomu, že proto se navrhuje účinnost až od toho 1.7.2023, se předpokládá úplná digitalizace, elektronizace, musí si to, budou si to koordinovat sami mezi sebou. Nikoliv, že stavebník bude běhat a bude si tu koordinaci zajišťovat sám. Jasně, tohle já bych chápal a vím, že to v tom návrhu je obsaženo, to jsem samozřejmě si nastudoval, ale to považuji za koordinaci technickou. To znamená v podstatě, kdo dřív přijde, ten si prosadí svůj zájem, je mu povolen ten jeho záměr a pro ty ostatní je to prostě danost. Ale takhle to přeci v realitě není. Velmi často probíhá souběžně, dnes teda u jediného úřadu, v budoucnosti až u tří. Probíhá třeba umisťování různých stavebních záměrů do území a je potřeba aktivně koordinovat povolení těch záměrů, respektive koordinovaně formulovat podmínky pro jejich realizaci. Ale to právě není pravda, že dneska územní řízení běží jenom u jednoho stavebního úřadu. Pokud stavebník využije společného územního a stavebního řízení, tak takové řízení může souběžně do jednoho území probíhat u šesti stavebních úřadů. A ta koordinace je zajištěna právě alespoň tím závazným stanoviskem, ke kterému já jsem se úplně jako nechtěl vracet, ale trošku jsem to chtěl obhájit, že jaksi ten ušlechtilý zájem na tom stanovisku byl ten, jestliže může do jednoho území vstupovat více úřadů, alespoň to někdo koordinuje, být jako dotčený orgán. Ale dneska to mít nebudeme, dneska budeme mít databázy. Ano, ale dneska ty úřady o sobě nevědí. Do budoucna by ty úřady o sobě přece měly vědět. Tak poslední, prosím, dotaz na paní náměstkyni, poté musí odejít a my musíme pokračovat. Děkuji. Já děkuji. Já přesně nevím, kdy paní náměstkyně přišla, ale bylo tady několik odborně zpracovaných fundovaných referátů, které hovořily o tom, že nemáme analýzu, která by říkala, co je problémem toho stavebního řízení. Já jsem nikde neviděla vyhodnocení funkčnosti toho zákona, který byl té velké novely přijat v roce 2017. Čili z čeho jste vycházeli? A když tedy ten zákon z roku 2017 je dobrý, jak říkáte, proč teď zase vstupujeme do toho celého systému a vlastně to všechno měníme za tři roky. Všichni si stěžují na to, že, a to tady zaznělo i z těch analýz, které tady byly, že ty úřady, než se naučí pracovat s jedním zákonem, tak je tu další novela a vlastně to celé mate, celý ten systém, ať už úředníky nebo občany, říká to veřejný ochránce práv, říkají to tady odborné analýzy, které byly provedeny. Takže to bych potřebovala tohleto odpověď. Děkuju. Tak, přišla jsem asi v polovině prezentace paní Smolíkové. Také jsem slyšela pana doktora Dinsbíra, když říkal, když soud konečně těm stavebním úřadům řekne, co mají posuzovat, jak mají posuzovat, tak oni už podle toho zákona neposuzují, takže to jsem. Protože už postupují podle jiného zákona, takže to jsem od pana doktora také slyšela. Co se týče té poslední velké novely, měli jsme
hodně práce uhájit v legislativní radě vlády, že to je změna zákona, že to není nový zákon. Pan doktor Dinsbír tenkrát ještě byl členem legislativní rady vlády. Měli jsme hodně práce uhájit to, aby nás tím nevyhnali, že to je nový stavební zákon a že to je novela. A to, co je dnes obsahem nového stavebního zákona, si myslím, že jde opravdu ještě hodně nad rámec toho, co jsme měnili v tom roce 2017. Děkuji tím paní náměstkyni za její příspěvek a za následnou debatu a loučím se s ní jménem všech. Děkuji, ještě se jednou se omlouvám, ať se vám daří. Naschledanou. Naschledanou a teď přejdeme prosím k dalšímu příspěvku.